Čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry GTA 5. V minulém díle jste viděli. Jo, za chvilinku, hele. Dobrý. Tak to proletíme pod tím. Výzva přijata. OK. Ne, to je dobrý, to je v pohodě. Něco jsme urazili. Já bych se rád vrátil k němu, ale... Ne. Proč se nám vždycky rozbijou okna, když přistáváme? Asi musíme to trošku... Jiný úhel, lepší úhel musíme zvolit příště. Cože? A sejmem. Nebudem řešit prostě. Dobrý, v pohodě. Pokud si na úvod divíte, jak to, že jsme tady najednou s Trevorem a že tady prostě poldové po nás jdou a já nevím co všechno, tak je to z jednoduchého důvodu, protože jsem zřejmě dělal nějaký blbosti v singlu předtím a asi jsem to omylem uložil, nebo nevím, každopádně nebojte se, asi jsem tady dělal pravděpodobně jenom blbosti, protože příběh jsem bez toho nehrál, takže to se nemusíte bát. Co teď dělá ta helikoptera? Takže oni nás stejně zabijou, koukám, protože jsem dělal úplný blbosti, jsem se měl věnovat nejdřív těm, co jsou tadyhle. Super, mohl jsem použít ten speciální režim, no to je jedno. Mrtev, to mě nejvíc dostane, jak je to česky, to mrtev. Jinak vyšel novej patch a už jsem měl strach, že nepůjde čeština kvůli tomu patchi, ale stačilo se nainstalovat novou verzi té češtiny a je to v pohodě, oni to docela rychle aktualizovali, takže je to fakt v pohodě. A 5000 nám vzali svině tadyhle v nemocnici, ale aspoň se o nás tady postarali. Tak aspoň že tak. Tyjo, venku, i tady u mě doma je strašný vedro. A to jsem měl zapnulej do teďka ventilátor, ale to samozřejmě nemůžu mít tady při natáčení, to byste asi nepřežili ten šum. A ještě k tomu tady svítěj světla, topí komba, všechno, takže to bude zajímavé. Tak jsem si aspoň připravil pití, asi budu muset dost často pít, protože to je jediný, co mě tady může ochladit. Luxusní slunko. Ne, ale moc luxusní není při tom vedru, ale jako jo, je luxusní to slunko. Každopádně, my se určitě vrhneme na mise, ale jako první bych rád vyzkoušel, protože aby jsme taky dělali nějaký ty blbosti, tak mám plán, co bychom mohli udělat jako první v tomhletom let's play. Nemusíme to tak s tím dohráním hnát. Takže jako první, co bychom mohli zkusit v tomhletom díle, a říkal jsem si už mnohokrát, že bychom to mohli zkusit, já doufám, že trefím teď dobrý místo správný, ale myslím, že jo, tak bychom mohli se pokusit ukrást stíhačku z tadyhle tý vojenský základny bez cheatu. Už jsem to několikrát udělal, tak si myslím, že by se nám to snad mohlo povést, doufám, že se to povede. A možná, že jako první pojedem, počkej, podíváme se, jak jsme daleko od svýho baráku. Jo, tak to jsme kousíček, to tam dojdeme, možná i pěšky. Tak dojdeme domů, dojdeme si pro auto a zkusíme se tam nějak dostat. Já myslím, že by se nám to mohlo povést docela v pohodě, protože... Ono, když to vychytáte a nezdržujete se nějak prostě, tak to fakt není problém. Tak to není nějaký strašně komplikovaný. Jde o to, že se tam nesmíte prostě zdržovat a musíte fakt rychle. Protože jakmile se tam zdržíte, tak tam pak přijedou tanky a všechno možný, takže... To jakoby moc potom dobrý nebylo. Jako ono je spousta možností, jak to... ukrást. Jedna z toho, kterou jsem taky zkoušel, je ukrást si někde třeba na letišti helikoptéru nebo někde, nebo jako jsme někde v nějakým nedávném díle našli, tak si prostě někde ukrást helikoptéru a potom tu helikoptéru, máme doufám auto v garáži, doufám, že jo, potom si vletět co nejvejš, aby na vás nedostřelili už rakety. Bacha, garáž. What? To se mi nějak nelíbí, počkej, když jsme si to auto... Když jsme měli takový vytuněný auto, počkej, co se s tím stalo. Tak si zkusíme zavolat, protože to se mi nelíbí. Kde to je? To je, jak je tady teď ten jiný design, tak mě to mate. Tadyhle pohotovostní služby, to by mělo by... Ne, to není ono. Pohotovostní služby ne, jako ono je to pohotovost celkem, ale... Ne úplně taková... Acting up? Cože, to vůbec nevím, co je tady, ale tadyhle... No, nevím, já to zkusím. Co se stalo? Co jsem tam dal? Jo, to je tohle? To jsem nechtěl, ale... To je takový ten režim. Režisérský mod, můžete si vybrat prostě postavu, jakou chcete. Úplně jakoukoliv, co tady prostě máte na výběr. Gengy, já nevím co všechno, prostě je tady toho fakt hrozně moc. Různý lidi. Online postavy. To ještě je tadyhle neodemknutý profesionálové. Prostě je tady toho fakt strašně moc.
speciální postavy, to je neodemčený ještě. Příběhové postavy, máme tady prostě všechny možné, co jsme třeba potkali, už tak se nám odemkli vždycky. Nervózní Ron. Je to tady opravdu hodně. Takže to si můžeme tam vybrat normálně a potom za tu osobu hrát a můžeme si tam například nastavit i různý věci jako počasí, hustotu chodců, nezranitelnost, zápalné střely, prostě je tady toho spousta. Je to v podstatě jako byste si hráli i s cheatama, ale můžete to potom tam zároveň i natáčet a tak, takže je to fajn, je to fajn, je to prostě takový, jako by dalo by se říct, sandbox. Každopádně návrat do příběhového režimu, ano, doufám, že se nám to nebude kvůli tomu načítat, to jsem fakt vážně nechtěl a nepředpokládal jsem, že se tam takhle přejde přes kontakty, ale dobrý. To je fajn, že se tam dalo takhle přejít. Každopádně, já bych rád dostal zpátky to naše auto a přes pohotovostní služby to teda prej není. A já nemám opravdu tušení, co se teda s tím naším autem stalo a dost mě to štve, protože jsme do toho za to utratili fakt hodně peněz. Ale to se prostě nedá nic dělat. No jo, no. Co se dá dělat, no? Já doufám teda hlavně, že to je správný safe, ale já myslím, že jo. Že to není žádný starší, jakože jsme to ještě nevytunili. To doufám, že ne, ale snad ne, budem doufat. To by nemělo určitě být. Tak, každopádně, dá se to zjistit vlastně úplně jednoduše, protože se dá zjistit tadyhle v nastavení, ne v nastavení, hra. A tadyhle můžeme vidět, jaký... Čekaj, když dám opakovat misi, tak tady nervózní Ron jako poslední. Nervózní Twitch, co? Jaký Twitch zase? Vyhrajte závod proti Ronovi, to ani nevím, můžu zabít. Já myslím, že jo, že to je ten poslední asi. Když dám načíst hru, tak tady máme jako poslední nervózní Ron. Já myslím, že to je dobře tohleto. A já si myslím, že to je v pohodě. Tak jo, tak pojedeme s tímhletím autem, to vůbec nevadí. To je taky dobrý, jsme si mohli vytunit tohle, ale to nevadí. Tak jo, tak ale teď už opravdu jedeme na to, protože... Ať to v tomhle díle všechno uděláme. Protože bych chtěl potom taky, aby jsme zkusili zase hrát i nějakou misi potom, ale nejdřív se pokusíme ukrást tu stíhačku a samozřejmě, když už ji budeme mít, jestli se nám povede získat, tak bych rád, aby jsme s ní taky trošku něco způsobili, tady nějakou neplechu, protože jako mít jen tak stíhačku a nevyužitý to by bylo špatný, to by byla přece věčná škoda. Au, a teď to vypadá fakt luxusně tady teda. Ty hory a tamto slunko za nima, to je fakt mega. A je fakt libový, co tady přidali v tom novém patchi. Kromě toho, že tady přidali tedy různé věci jako nový auta, nový oblečení, to hlavně do onlineu. Nový oblečení jenom do onlineu, ty auta jsou myslím, že i v singlu. Tak tady přidali, což je hodně dobrý, když se podíváte vlevo dolů, jak je tam ta minimapa, tak tam to už píše nově tu vzdálenost v kilometrech. Nejenom v mílích, ale v kilometrech a myslím, že i to se zrovna podíváme, protože když dáme prohlížeč, jako internet, tak tadyhle máme, to je nezvyk, jak je to česky, tyjo, strašný, strašný nezvyk. Tak tadyhle máme teda, jasně, jo, tady máme různý ty auta a oni tady myslím změnili i maximální rychlost, jo, tady jsou ty nový, tohle je to nový, tohle je nový, tohle je taky nový, myslím, že, tohle je taky nový, jo, tady to je vlastně napsaný, tak tyhle ty čtyři jsou nový z tohohle toho posledního updateu, jmenuje se tadyhle The Ill-Gotten Gains Update, part 1. On je na dvě části, prej bude ještě v letě nějaká druhá část, tak uvidíme, co tam všechno přidají. Každopádně třeba tohleto, to bych si chtěl na to našetřit v onlineu potom, protože to je úplně mega. To je úplně mega a je to myslím, že i nejrychlejší auto. A vidíte, tadyhle už je to, ne, není to v mílích, já jsem ček, teda je, není to v kilometrech, já myslím, že tady je to v kilometrech už. No, nevím, každopádně i tak je to libový. Že tam přidali ty nový auta a hlavně, že tady přidali už vzdálenost v kilometrech na tu minimapu, protože mnohem víc potom vyzní ta vzdálenost, nebo ne, že by vyzněla mnohem víc, ale prostě většina z vás asi víc prostě je jim sympatičtější a blížší, že jo, vzdálenost v kilometrech než v milích, takže je dobrý, že to tady přidali. Pokud byste to náhodou měli v milích i po tom updateu, tak je dost možný, že si to musíte přepnout v menu, ale já jsem nic přepínat nemusel, takže předpokládám, že vy taky ne. Ale když tak v menu, to určitě někde najdete. Jo, možná si říkáte, že třeba tenhle ten update už vyšel pár, možná i týdnu zpátky, tak je to z toho důvodu, že já to natáčím trošku jakoby... No, teď prostě jsem měl natočený nějaký díly do zásoby ještě předtím, než vyšel ten update, ale teď až natáčím s tím novým updatem prostě. No. Znáte to. Tak jo, ale už teďkon budeme mít asi zřejmě noc na to.
na tu krádež té stíhačky, takže uvidíme, jestli se nám to povede i v noci, ale já si myslím, že by s tím nemusel být tak velký problém. Pokud nás Trevor nesklame a nebude dělat žádný blbosti, tak by se to mohlo povést. Možná by nebylo špatný si na to koupit třeba neprůstřelnou vestu. Myslím, že jsme měli teďkon někde poblíž Army Shop nebo něco takového, ale to už je jedno teďkon, to se nějak zvládne prostě, no. Myslím, že by to nemusel být takový problém. To dáme i bez vesty, já myslím, že už jsem to dal několikrát bez vesty. Prostě pojedeme s tím autem, no, ono je několik možností. Buď jet s tím autem až tam, anebo tam skočit k tomu nějak jinak. Ale ne, já bych to normálně jel, já to většinou dělám přes hlavní vchod normálně. Dost lidí tam od někač skáče, myslím, že jsem to místo i někde našel, ale já to prostě beru hlavním vchodem, pohoda, ne. To nebude problém, já si myslím, že by se to mohlo zvládnout, no. Nevím, jak moc tadyhle to auto na to bude vhodný, ale tak jo, ono je nevýhoda, že ono to je takový otevřený to auto, no. Možná, že by to na to chtěl nějaký jiný, no. Počkej, něco mi říká, že jsme to přejeli už. Ne, nepřejeli, dobrý, ono to je jenom právě, to je dost realistický, že v tunelu nám vždycky vypadne navigace. Tak jo, hele, ale za chvilinku jsme tam, si myslím. Nebo určitě spíš, už nám to píše tady pár metrů, tak jo. Tak odbočíme sem, a jeden tady. Tak ta teď nenápadně. No a víte co, možná já mám dojem, že už si pamatuju totiž jedno místo, kam se, odkud se tam dá skočit. Tak, tady ne, určitě. Tak to vezmeme, zkusíme to tudy, myslím, že tudy to totiž nějak jde. Že bychom si vzali tamto auto, možná jo, protože ono to bude asi lepší z toho důvodu, že to není tolik otevřený. A myslím si, že to bude bezpečnější v tom. A jinak tohle auto je dost dobrý, to jsem si koupil, kecám koupil, ukradl i v onlineu. Jako tak, ono je totiž pro 6 lidí, jsem si to koupil kvůli tomu, že kdyby byl nějak víc lidí, prostě bychom se potřebovali přepravit, tak na to je právě dobrý mít auto pro 6 lidí, takhle. Taký rodinný výlety nebo něco takovýho. OK. Tak teď to musíme nějak vymyslet a vychytat. Přišlo mi, jestli tím updatem to není nějaký náročnější, ale možná, že se mi to jenom zdá, jo. OK, tak teďkon, jo, tadyhle. Tadyhle ze zhora se, počkej, tadyhle. Nějaký zvíře, nějaká srnka nebo něco takovýho, jo. Jelen. Tadyhle, to je místo, odkud se tam, kam se tam dá skočit, počkej. Tak doufám, že tadyhle tím to půjde se tak rozjet, ale já si myslím, že jo. Že to zvládnem. Původně jsem to chtěl vzít hlavně vchodem, ale tady, takhle to bude lepší. Já, že jim to teda není nápadný nějak. Možná je víc míst, jak se tam dá skočit, ale já bych to vzal tudy, já si myslím, že to bude problém, možná to bude problém, no. Že to bude bez problému, si myslím, tadyhle tudy, že by to nemělo být nějak složitý, když tady nespadneme teda. Trošku více rozjedeme radši, protože známe to, ale musíme se trefit. To je důležitý. Teď si myslím, že to bude asi zbytečný. Ale tak radši, víte co, protože tohle to asi nebude mít až tak dobrou akceleraci, i když zrovna z toho kopce, vzhledem k tomu, jak to asi bude těžký. Jako váhu to auto, nebo hmotností. Wow, tak to jsem zvědavej. Tohle auto je, doufám, že, no super, a už je to váhy. Teď to ještě bouchne, ne? Ne, naštěstí to nebouklo, aspoň zatím. No super teda, takže první pokus nevyšel, bohužel, takže se nebudem tak rozjíždět. Ono totiž v té noci je to dost problém tady, protože nevidíme tolik dobře na cestu. Vy to asi vidíte zase klasicky líp než já, ale to bych musel si zvýšit gamma a to nechcete. To nechcete, protože byste to většinou vy viděli asi přesvětleně a já bych to viděl akorát, tak sice, ale... To snad nějak přežiju, leda, že bych si něco upravil na obrazovce, ale s tím se teď nebudu dělat. Celkově vždycky to, nebo ve většině případech to je tak, že já to mám prostě na svém primárním LCDčku světlý, teda naopak tmavý. A jak jste mohli vidět i v našem speciálu za 50 000 odběratelů, jak natáčíme videa, tak jste mohli vidět u mě, že tam vždycky mám na druhém LCDčku náhled toho nahrávání, tak právě v tom náhledu vždycky vidím to světlejší. Ale vždycky, i teďkon, prostě vždycky. OK, já si myslím, že teď by to mohlo stačit, teď jde o to se nerozmlátit tady, protože tady skoro nevidím a prostě je to problém docela. A tady zatáčka ještě k tomu, možná, že i teď je to zbytečný. Tak já to nebudu nějak hrotit tadyhle do té zatáčky s tímhle autem. No, teď na to šlápnem, teď na to šlápnem. A to bychom mohli dát, ono to není takový strašný skok. Tak a teď mi držte palce. No, to je úplně v pohodě. What? Už na nás střelila nějaká raketa? Dělej, jeď! Proč to nejde? Neříkej, že jsme si... Ono se mu nějak zaseklo kolo, no to je... OK, dobře. Tak tohle to bylo asi... Nějak špatně vyšlo ten skok úplně špatně vyšel, protože on si prostě rozmlátil to kolo. Takže už jsme se nedostali dál. Takže ne, žádný skoky nebudou. Chudák Trevor.
Je mu to úplně líto, že to nezvlád. Zase jsme zapla... O! Ano! Tohle je vodní auto. A než někam pojedeš. Neskákej tam zelená, prosím tě. Co tam někdo zve? Tohle je úplně luxusní auto, s tím to dáme. S tím to dáme úplně mega. Jo, oni jsou trošku naštvaný, ale to nebude takový problém. Ten checkpoint nám tam dokonce zůstal, takže to je dobrý. Jak je to daleko? Je, oni po nás jsou plnově, ale jsme jako schovaný. Oni nás hodili o toho 4 kiláky, to zase musíme 4 kiláky. No to nevadí. Když tak si ještě najdeme někde nějakou helikoptéru nebo něco, policejní třeba. A plnově vůbec netušej, takže to je v pohodě. Já bych to vzal hlavním vchodem. Já myslím, že na nás střelil tank asi. No ne asi, když jsme bouchli. To by jinak nebylo možný ani. Musel na nás střelit tank prostě, no. To docela mohli udělat i 6. wanted level. Není teda vyloučený, že to někdy neudělají, ještě to klidně můžou přidat v nějakým updateu. Ale 6. wanted level, ve kterým by opravdu po vás šla armáda. Já jsem na to viděl někde mod, myslím, že, ale prostě fakt 6. level, kde po vás kde by vás naháněla armáda. Fakt s těma tankama, který by stříleli, protože třeba v San Andreasku po vás šly tanky, sice ale nestříleli po vás. Ale ono je fakt, že by to bylo už fakt tak hardcore, že by to skoro bylo nemožný, protože prostě jedete, střílí na vás tank a když jste mrtví. Takhle, že by to fakt na vám skočil ten 6. level fakt až po dlouhý době, třeba co byste dělali hodně blbostí, tak potom až by vám skočil ten 6. level, aby to byla fakt jako velká výzva, že byste se museli hrozně vyhybat a tak no. Ale jinak jakože po vás jde tank, to maximálně tak možná bude v nějaký misi, anebo právě tadyhle na té základně, když tam jedete, že jo, tak tam po vás jdou tanky, ale to je jediný. Mě vždycky dostávají, jak tam vezou i nějaký vlečky třeba a tak, to je vždycky nejlepší. A ono se dá to, že ho ukradnout a potom normálně díky tomu můžete vést vlečku. Co tady mají za problém? Počkej. Jo tak, jakože já ho mám zastavit, to určitě. Už po něm jdou poldové, já ho... Ne, oni jdou po někom jiným. Že bychom ho získali, to auto. Třeba bychom ho mohli získat, třeba nám to dá něco. Ale oni pro nás půjdou poldové určitě. Zkusíme ho sejmout schválně. A ne, kašlem na to, to by nám kazilo plány tadyhle. Takže hlavně vchodem teda, jo. Ono tohle auto by to možná ten skok dalo, ale já bych vsázel na hlavní vchod. To dáme, v pohodě, ne, možná, že odsaď by se tam dalo nějak skočit i... Ale ne, nějaká helikoptéra? To asi nesejmeme, jako tam zrovna převážejí do víc, co tady po nás úplně hned půjdou. Tak teď rychle. Rychle dostat se co nejdál. Už po nás střílej, super. Takže mi držte fakt palce, protože ono mi připadá totiž, že tady v singlu, že to je mnohem těžší než v onlineu. Kolik jich tam je? Doufám, že jdu správně, ale myslím, že jo. Ty kráso, no možná jsem mohl je trošku jinak, ale já to beru tudy. To vezmem tudy a bude to v pohodě. Ty kráso, dělej. Dobrý, v pohodě. Tak už tadyhle budeme u letiště, tady je spousta aut, jo. A tadyhle, oni jsou tady helikoptery, to není úplně, z téhle strany jsem nikdy nejel, jo. Z téhle strany jsem fakt nikdy nejel. Duhá je. Doufám, že nám tady naskočí, oni totiž nenaskočí hned. Tam jsou tanky, no tak to je v háji. Tam jsou tanky už, ne, to je blbý. Kde jsou ty stíhačky? Jo, oni jsou tady vlastně, jo, dobrý. Jde, otoč to. Ty vole. Jeď. Musíme to dát. Tadyhle by měly být stíhačky. Stíhačko, naskoč. Ty vole. To je fakt špatný tohle, ale. No jasně, dobrý, jele. Ale mají tady... Ty vole, jak si urazil ten nárazník. Hej, tak to je špatný. Hlavně ať se nejdou tanky na tuhle dráhu. Ty jo, už se míří. Možná jsou na druhé straně nějak. Že ty stíhačky by tam přece měly být? Vždyť jsem je tady kradl, jako můžeme si vždycky ukrást třeba tadyhle helikoptéru a tak, ale jsme plánovali si ukrást stíhačku. To není fér. Teď tady jich přijde ale úplně mega, už to nedáme, jsme se měli možná radši zvednout opravdu tím. Bacha. Tam je zase tank, těm tankům se fakt musíme vyhejbat. Protože on to jinak nás sejme úplně a to by fakt nebylo dobrý. Hele, ještě nám dejte šanci, my odsaď vypadneme si, jenom něco půjčíme a hned budeme pryč. Tadyhle by normálně měla být stíhačka. Nevím, proč tady nejsou ty stíhačky. Vypadá, že by tady přibyly v tom příběhu až později, ale já myslím, že jsem je tady kradl normálně i v příběhu, že to nebylo jenom v onlineu. Já nevím, tak dobře, sekundární plán, vezmeme si tu helikoptéru, ta je taky dobrá. To po nás jdou jako tím kamionem, jo. Tak jako dobře, nás tím můžou, to do nás můžou, ej, počkej, tak ten tank se mi vůbec nelíbí teda, ale. Jakmile vysedneme, tak od nás sejme, že jo. No rychle, třeba to dáme.
Tak to bude teda, to je plán teda tohle, dělej. Co nejrychleji, zastav. A teď rychle. Rychle, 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 rychle. Tak, a skoč, a teď rychle. Ty vole, nerozlížej se, proč se rozlížíš, to je fakt. Dělej, dělej. A tak, a plán, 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 musíme co nejníž totiž, musíme co nejníž letět. OK, dobře. Říkal jsem si, že to není těžký, ale... Ono jsem právě zjistil, že v singlu to je tak milionkrát těžší než v onlineu. V onlineu to získat je fakt úplně v pohodě, ale tady v singlu... to je trošku o něčem jiným. No, tak myslím si, že se na to zatím vykašleme a asi si radši teďkon uděláme nějakou tu misi. Tak jo, tak jdeme na misi teda. Tak nějaký auto by to chtělo určitě. Čekaj, jsem si nějak přinastavil citlivost, ne? Ne? Tak ne. Odmítá to spolupracovat, že by nám to třeba ukazovalo. Jo, co jsme si vlastně neukázali a musím vám to ukázat. Počkej. Ona totiž, já jsem zjistil, že ta klávesnice, až budeme mít wanted level, tak vám to ukážu. Mám to klidně nafilmuju iPhonem nebo něčím, protože to je úplně mega. Ta klávesnice, co mám teďkon dočasně, tak ona má podsvícení, že jo, různě, že si to můžete přizpůsobit a ona i reaguje na GTA 5. Takže například, teďkon mi svítí tak nějak oranžově, ale například, když se hraju online, tak uvedu příklad. V Deathmatchi myslím, že svítí červeně v tom, jak se to jmenuje, jo, v různých závodech prostě, když projedete checkpointem, tak se vám blikne oranžově, prostě jedete, projedete checkpointem, rozsvítí se oranžově, a potom například, myslím, že když vás zabijou, tak se rozsvítí nějak jinak trošku v tom deathmatchi, potom, ono jsem to tolik nesledoval, protože většinou tam hraju a nemám tolik čas se dívat na tu klávesnici, ale když po vás jdou poldové, což je úplně nejvíc luxusní, tak vám funkční klávesy nahoře svítěj, nebo spíš blikaj, jedna půlka modře a druhá půlka červeně. Jako máte třeba na PS4 na ovladači, že vám to bliká, když po vás jdou poldové, tak to samý je tady na té klávesnici a je to úplně luxusní fakt. Až po nás půjdou poldové. Hej, pomůže mi. Já nevím, co mám za problém sice, ale... Aha! Pomůžem. Pomůžem. Co se stalo? Okay, well, come on then. Got yourself into quite a pickle, haven't you, little lady? Cože? To je ženská? So, I'm assuming hospital, right? No, no hospitals. Can you take me to Sandy Shores? I got people there who can help me out. Aha, najednou jde v pohodě. My jsme jenom zvedli a ona najednou jde v pohodě. Your lucky day. We're virtually neighbors. Ne, my jsme tam zrovna jeden, takže to je úplně nic v pohodě. Nás to vede úplně stejnou cestou, takže si nebude muset nějak... No, I don't think so. Nezná? Jak to? Vždyť to je oslavná společnost. Ale... No, nějaký jako... Arťo. No, je to v pohodě, ale jenom mi to hoří, to je v pohodě přece. To je taková každodenní činnost, to se stává prostě lidem normálně, no bude. I reckon I deserve some deets here, girlfriend. The job that went wrong. Trust me. Don't want to know. Oh, come on. I love hearing about criminal bloopers. Makes me feel so much better about myself. So you're in the game? You know, it really pains me when people refer to my lifestyle choices as a game. Really undermines all my hard work. Look, we hit a pawn shop, okay? But it was a sting. Cops were waiting for us. Supposed to be an easy job, low risk, 20k each. V pohodě, to řekli neznámému týpkovi, ne? A on... Co když by to byl zrovna Polda? Hey, I got us through three roadblocks. We had half a San Andreas law enforcement on our ass. We'd have been home free if that son of a bitch hadn't pulled the plug. Měli jste si to líp naplánovat, no, jako my třeba s Michaelem a s Franklinem, to byla vloupačka. To jako, to byla. Možná je to tadyhle na těch vesnicích trošku tvrdší, ty poldové a tak. I ty auta podle toho vypadají, že tady má nějaký ty GPA a takový víc. A připadají mi, je možný, že jsou tady tvrdší trochu, no, ale těžko říct, ono je to možná tím, že to je taky otevřenější, tak na vás víc jdou. This is it. Listen, I ain't sure what you're into, but you need a driver anytime, you let me know.
To radši ne, ale radši ne, už jednoho řící auto myslím si stačilo, myslím si, že jako je to v pohodě, hele. Jo, šof, jo, takhle na vloupačky. Tak to je hustý, ale asi bych jí to radši nesvěřil teda. Ale nejlepší, jak jsme jí vzali cestou, ne, jak jsme to měli úplně cestou v pohodě, takže nás to vůbec nestalo čas žádný navíc v podstatě. Takže jsme to úplně vychytali takhle. Tyjo, tady je i prodejné oblečení, on by si mohl klidně koupit nový oblečení. No uvidíme, uvidíme si, když tak koupí tadyhle Trevor nějaký nový oblečení nebo něco. Tak to bylo hodně těsný, jsme malem sejmuli to, co tam šlo. Už nevím, nevím ani, co to bylo. Tak tadyhle jsme skoro na místě, OK. To je zase ta mise pro toho Číňana, tam toho. Tak, ano, jsme tady. Tada. To je zase tam ten bar, ne? Stejný, nebo ne? Bo, nevím, zjistíme. You sure as shit are one dumb, ignorant, white trash hillbilly, Wallace. You're damn right! Chang, spreadsheet. Let's head outside and talk terms. La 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 la! Quiet in! Gentlemen, I think I have proved that my organization can handle weight. And I think I've proved that my organization is a reliable supplier. In short, it's you and me. Now give me some of that goddamn axe. I'm afraid we want to go down a different path. What? We want to explore other opportunities. 坏家伙，坏死了！要不要我帮你放松一下？ Shut the fuck up! Our boss, Mr. Chang's father, wants something a little larger. We want to move drugs, perhaps guns. This is my life's work. I mean, since I was a little kid, I dreamt big. You know, I've always wanted to be an international drug dealer and a weapons trader. All right, so I'm begging you. Let's make this happen. I'm very sorry. You're sorry? You're fucking sorry? I just spilled my fucking guts out to you, and you say to me you're sorry. Who are you working with? Hmm? I'm not at liberty to say. Oh, no, no, no. You're at fucking liberty. In fact, I'd say you are obliged. Who? Fucking who? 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 The O'Neill brothers. The O'Neill brothers, huh? Yeah. You shitting me? No. Because those fucking O'Neill brothers, I hear a little birdie telling me that they have a bit of a problem, since one of them's gonna have to be surgically removed from the skull of the other. Fuck you guys and fuck them! Počkej, jsem tady ještě, ne, už jsem myslel, že jsem chtěl tě přijet. Tak ne. No prostě Trevor, no, co jste čekali víc. Jsem čekal, že to bude spíš horší než takhle. Jsem čekal, že je úplně sejme, tam toho úplně, že jo, kdo ví, co že mu dělá. Ale dobrý, to ještě vyvázli docela dobře, ale jako. A on je nechtěl asi až tolik jim udělat, to by asi moc jako z té spolupráce toho moc jako no, nevzniklo, i když ani teď si teda nejsem úplně jistý, jestli z toho něco bude, ale tak třeba jo. Kdo ví, ty to bylo jen takový ploch, to je v pohodě, to není problém. Co to tam bylo za billboard? Taký politik nebo co? Jo, to je možný, to je možný, no. Když tam ty nálepky nebo co to na tom bylo, nebo takový ty, co? Aha. Fuck you, jo, fuck to je tenhle ten. You, Trevor, it's business. That wide-eyed idiot was mine. It's business, fella. You want to discuss it? We're at the farm. Ernie, tak jo, my jeden koukám trošku jinak, no to nevadí. Doyle, Daryl, Dan, all of us. Start writing. Kolik jich je? On tombstones, cause I'm on the way to your lab and we're gonna see how much of a family meth business you got when I'm done. No, tak to bude zajímavý. OK, OK, tak jo, myslím, že v tom má Trevor jasno. Jako docela dobrý nápad na neznámý místo vpadnout jako sám a myslet si, že to všechno dá, ale tak Trevor je Trevor prostě, ten to dá v pohodě, že jo. No, tak to, myslím si, že mají velký problém. Jo, místo k výhledu, že by odstřelovač, že by Trevor odstřelovač, jo. Si myslím, že by to nebyl vůbec špatný nápad, než tam vpadnout, on na to možná chytře půjde, hele. No jo, oni se tam už připravují, už si připravují úplně, jak to zvládnu, jako. Ten se rozhlíží, pozor na něj. Co to je za lidi, tohle. Aha, tam je nějaký
To, ten se učí tam střílet, ještě teprve dobrý. Aha, myslím si, že to nebude problém. Get down to the meth lab to protect it. I hope he don't get through these idiots, but we know they're idiots. Come on, let's go see them Chinese fellas. Nemáš, Trevoren. Musíme je zničit, OK. To nebude problém. Sejme všechny, no. To je v pohodě. Dřív než upozorní, počkej, tak schválně, tak dělej, kde jsou ty ostatní? Já už je nevidím odsaď, to je špatný docela. Hele. To bylo nenápadný, když tak, jako kdybyste to nepostřili. Dobrý, to bylo rychlý docela. Takže on už to, on si nestihl už nějak jako uvědomit, co se stalo vůbec. Ale teďkon si říkám, kde jsou ostatní. Tam ještě musí být další totiž, někde. No co pípá, to se mi nelíbí. To se mi vůbec nelíbí. Tak asi půjdem, bych to tak viděl. To bude asi nejlepší. Počkej, nejdu na nás teda, doufám. Snad ne. Musíme jít na nějaký lepší místo, kde je uvidíme opravdu. Což teda nevím, kde bude. A, už tady vidím. Tak koho? Nejdřív toho vzadu, počkej. To je taky člověk. To si nevšimnou. To si nevšimnou. Dobrý, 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 v pohodě. Myslím si, že jsme se jim mluvili všechny, ne? Jako, a... Kdo to, to jsou v tom nákladňáku nebo co? To není ta dodávka, ne? Hej, tak to teda nevím. Zkusíme jak běžet, počkej, nějak nenápadně. Protože vůbec, no tak tohle je jenom vlečka, tak to asi nebude tam nikdo jako. Počkej, tak to je tady? Tam někdo je? Boha? Hodně užitečnej jsi tam byl teda. Hodně, velmi. Doufám, že už tady někdo další není, ale ono jak to známe právě, tak... Se trošku obávám, že to nebude jen tak. No, přesně tak. Kde to je? Počkej. Já vůbec nevidím, kde je. Cože? Tam někde ještě musí být, jo? Jo, tady! Už ho vidím, už ho vidím. Já jsem fakt neviděl. To počkej, dělej. Ne, on zrovna nabíjí, doaj. Dobrý, dobrý. Ty krásu, doufám, že moc neupozornil. Nebo spíš, že my jsme moc neupozornili, ale snad ne. Ještě někde někdo v okolí, to vypadá, že ne. O! Počkej, počkej. Dobrý, nenápadně, hele. Neví vůbec. Druhý okno, tam bude druhý, ne? Nedíváš se z okna, doufám. Kde je svině? What? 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 No a... Tak to je... To je trošku váji, no. Tak to bude trošku... Kolik jich tam je, ty vole. To se mi nějak nelíbí teda. To se mi vůbec nelíbí. Aspoň víme, kde kdo je, no. To je taky jediný dobrý na tom. Cože, jak to spadlo celý? Jo, ještě ze zhora? To nedáte vůbec. OK, ale pro tohleto video z hry GTA 5 to bude všechno, budeme pokračovat zase v dalším díle. Pokud se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte video odnotit lajkem. Pokud chcete být informovaný o dalších dílech, které určitě budou, a taky celkově o videích z kanálu GameKeeper.cz, tak dejte odběr neboli subscribe. A dole v popisku videa najdete naši Facebook stránku, kterou určitě čekujte, protože tam se dozvíte o nových videích a taky různých důležitých informacích. A dále máte dole v popisku videa taky naší webovou stránku, kde najdete informace o tom, co třeba máme v kompech, co používáme na nahrávání, na úpravu videí a tak dále. A taky další co máte dole v popisku videa, tak je odkaz na klávesnici, myš a headset, co používám na tadyto video, a mám to dočasně vypůjčený, a kdyby vás o tom zajímaly nějaké informace, tak to najdete právě v popisku videa. Já se na vás budu těšit a čau.